Vydejme se na pouť nekonečnými dálávami amerických prérií. V končinách divokého západu, kde přes den vládne krajině silné a nelítostné vedro a v noci krutost ozlobě o nebesa v pusté, vypravlé poušti. Tajemstvím opředený bílý muž se plahočí po stezkách osudu. Jeho kroky ovládá nenávist a touha po oplatě tak velká, že už týdny město po městu, bar po baru hledá muže, jenž zničil jeho město a zanechal jizvy na jeho už tak zhýralé duši. Vítr muže zavál, vítr muže zavál do bohem zapomenutého salonu, míle od jeho minulosti, kde snad najde, koho hledá. Tak jsem tady, kurv. Tady se lidi chodí buď kurvy nebo chlastat. To je spodina. Tady nejdu, koho hledá. Budeš tady sedět, nebo si něco dáš? Tohle není klovovna! Něco mi nalej. Co je mi do toho? Platí? Platí! Co tu chceš? Co tu chceš? Do mého srdce byla střelná kulka. Ne kulka, po který ale po který jsme nezažili. Kulka nenávisti. To je ještě horší, než když se to hledá muže. Háře, který zabil mou rodinu a zapálil na město. Tak poslouchej, co se tam říká důvod. Tady dneska někdo zemře. Nikdo takový v městě není. Tak držu mu a hledej jinde. Šerif. Dneska nosí hvězdu na hrudi, jako by to znamenalo, že pod sprchou zákona může člověk snít všechny svý hříchy. Ale odznak neváží tolik jako minulost a ta jeho těžká jak pytel mrtvých, co za sebou zanechal. Vesnice vypálené na popel, pak zmizel nový město, nový jméno, nový začátek. Lidi ho tam brali jako chlapa, co umí nastolit pořádek. A taky poznal Carmen. Carmen, žena, co prodávala tělo. Žena, co prodávala tělo, ale nikdy neprodala duši. Kapka vody pro chlapa, co celý život žíznil. Vždy, když pomyslí na Carmen, jako kdyby celý svět skameněl a ona tam stála, zjevení prostupující snem všech chlapů divokého západu. Tam nad ním, v té noci bůkol, slavná jak nebes okřídlenec, úžasný se skláněla. Byla jediná, co na něj v salonu vždy čekala.
Ne, vlastně Carmen. Moje prérijní nymfa. Pokračovým kvérem! Bouchač byl? Ten prašivej pes mi osahával mou děvku. Milánku! Jsi můj nejmilejší. S tebou to není organizí. Něco víc. Ty kurvo, zakrytě tě. Ale no tak byle. Však já vím, že ty jsi to jako vždy užil. Víte, že můj panter. Teď mi ukáže, jak hezky tančíš. Ale to mi stále, teď mám zaplacenou já. Tenhle barbar si mě. Jak s tímhle barem, tak s touto děvkou. A jestli s tím máš problém, tak běž si za prdel rudoku. Já tě rudoku nejdu. A když jsem ten, co se tu každý den kurví s tou nejlevnější děvkou na divokým západě. Lidi v tomhle městě každý jsem rád govnu. Dokonce i starý Larry. Jo, bylo to moc fajn. Jinak vás vyhodím z tohoto města a budete to mrzí piraně za šakalama. Ale no tak, kluci, nechte se. Vždyť já vás mám přeci ráda oba. Carmen, pojď ke mně. Ono se jí krásně. Děláme cestu pro světa. To bys ani tady s tímhle ubohým plantážníkem, co tu je nezažila. Ubohým plantážníkem? Já vím, co to. Sračky, kací, sračky. Ne, počkej, Já jsem ztratil a ty bys měl radši vylečet na kolenou a vystál mě, protože jsi to neudělal. Jsi mrtvý.
znáte. Krvavý příběh, jakých západ zná stovky. Kulky lítaly, srdce tlukala, byl to příběh o lásce, ne o písniček. O té skutečný, co řeže hlouběji, než nůž a pálí díl než střelný prach. O lásce, co si žádá víc, než je člověk schopný dát a bere si všechno, co člověk má. Pan